Přátelé, Vánoce jsou sice za námi, ale když takhle hezky nasněžilo, tak jsem si řekl, že teď je ten správný čas. Lukáši, hlavně se toho nedotýkej. Ne, Lukáši, vole, byť, Lukáši, hlavně, počkej, já tě zastavím, vole. Já k tobě dojdu, vole. Ne, pozdravili jste, že já jsem modrý, Martin, jo. Ten šedivý. Hlavně se toho nedotýkej, ne. Tady jsem po té sněhové ploše cupitá. Já to přidržím, když tak kdyby náhodou něco, jo, tak, jo, je, je. Yeah. Dobrý, nedotknu se z toho, je, jo, to, dobrý, je to všecko v pohodě. Tak. Prohrál. Ne, já to... Já se jenom směju. Ne, já tady střežím vánoční stromek, Lukáši, prostě... Ne, vole, Vítáme vás u Sumotori Dreams. To video minulé se vám líbilo enormně. A to jsou levely, já jsem vlastně chtěl říct, jako který znáte, ale spousta z vás vlastně Sumotori ani nezná. Ale zároveň spousta, jo. Ale veselá ta cirulka, veselá placka, jo. Ale spousta z nich samozřejmě, jo. A byly to známý levely, tohle jsou už méně známý levely. Jsou to levely, které jsem si stáhnul. Dohromady jich tam mám 72, Lukáši, navíc. Což je značný počet, super. Což je značný počet, samozřejmě dneska nebudeme hrát 72 levelů. Ne. Och jo, ach jo, jsem chtěl 72. Ty vole, 24 hodinový video. Jo, prosím. Ne, nebudem to dělat, Lukáši, nebudem to dělat, sakra. Dobře. A my si dneska nějaký dáme, když se vám to bude líbit, což neočekávám nic jinýho, tak si příště dáme další. Přiznak? Je to tak? Přesně tak. Dáme si ještě tenhle ten pár. No jasně, určitě. My to hrajeme vlastně, tohle je po třetí, poprvé jsme se tak jako zkoušeli, jak to vypadá, a teď už jedeme. Takže teď už ani nevíme, co nás čeká. To je jediný level, který vlastně tady jsme jako si pustili. Jo, já jsem se jenom rozešel a už je to blbý. Tyhle, kurně. Ale já budu opatrný, já se... No počkej, ty to zase schodíš, jo? Ne, tak počkej, já si sednu, aby to byla jistota radši. Jo, jo. Je, Lukáši, dávej pozor, prosím tě, jo? Pohoda. Hele, a dáme bitku před tím, a kdo to schodí, je kreten. Já jsem dělý, že to zkusím obejít z pravé strany, abys mě neviděl. Jo, no to zkus, to určitě neschodí. Je, dobrý. Já jsem taky nějak jsem docela dost blízko, dobrý. Co? Takže, Lukáši, kdo to schodí, je kreten, jo, hele. Ale počkej, tak jsme měli dát bitku tady, ne, sakra, před tím. Tak já se otočím. No vole, pojď sem. Lukáši, ty opatrně, jo, prosím tě, je to nebezpečný. Když se otáčíš se na místě, ty vogo. Na to potřebuješ speciální trénink. Tak, a jdem tady před, je, zelenou dlaždí. Ty vole, Lukáši, dávej pozor, kurde, Lukáši. Pohoda, jsem najednou veliký. Z takových malých maňásků. Ne, vole, vykašli se. Ty vole, vykašli se, já to mám, ten... To mám. Kret... Ale, schodíš to, vole. Ne, ne? Mám ve voku, ne? Jo, mám v kostce. Mám v malíku. Tak počkej, vole. Počkej, já se musím otočit. Stojí, modráku. Tak. A upálku jednu. Hromad. Hej, já to ust... skočil po hlavě. Já tak. To skočil po hlavě, přesně tak. Plác ho na zem. To vypadalo, že mi chceš očukat zadek, jo, jako pes, ty vogo. Plác ho do sněhu. Počkej, teď jsme fakt blbě natočený, to teď. Nešaj na mě, ty kuchy. To schodí jedno, je kreten, jsem řekl. A já jsem to neschodil. No, teď možná už, jo, vole. Ale, ne, já to zastavím. Místí, já to zastavím, běžím. Já... No prčic. Ještě se jim ta dlaždice, ty vole. Mně ne. Au, pac! to bylo taková raní rozcvička. Počkej, to schodíš ještě. Tady nebude žádný takovýhle bordel. Škoda, že tam není klávesa na chycení věcí, co? Jo. Na tažení. A je, Luko. Zatím také tak explodoval, jestli ten stromek explodoval. Nevím, všechno exploduje. Exploduje. No. Podle mě, co jsem jen tak jako... Viděl nějaký videa z těch uživatelských map, jo? Mm-hmm. Tak hodně věcí exploduje. Super, myslím, že máte se i máme se na co těšit. Přesně tak. Ajej. A já jsem v pytli. Já... No nic, tak já tady asi zestárnu, počkám na důchod. A já udělám, hej Macarena, dáme si to ještě jednou, vlastně, naposledku. Ale jak bylo hezky vidět z té strany, jak se pěkně zbarvovalo. Jo, ale udělal jsi dobrý tip, zkus je to teďka obejít zadem. Dobře. Jo, ty vole, dobrý, že jo? Tak zadem. A on se otočil úplně sám, jak šel. Zadem, nic nevidím. Těp. Vole. Natočit, trochu natočit, těp.
A už spadnul. Asi jo, no. Asi tak vypadá. Hihi. Ale já se nevidím, vole. Nevadí, jak projdu. Přes, hej, přes zelený kamero. Páně. Kamero. Už tam jedu, kamero. Haló, kameraman. Hele, já žiju, dobrý. Jo, takhle, on chtěl dělat, že na ně není vidět. Já se tady vojížděl strom, ty vole. A on tam říká, kdo debile. Jo. To neschazuj. Zvím, že ten strom zvíká. Hele, ale já jsem s tím synem prošel, on možná musí jít explodovaný tím dominem. Běž do hajzlu, vole. No, možná jo, čo. Vidíš? No, a co ten nebož nejš, podstavec, jo? Já jsem strážce stromů. Strážce stromů. Ne, nech ho bej. Počkej. Ne, ty vole, otoč se ty krténe mramorovej. Jo, tak, ale očividně kmen. Kmen se pro mě dá. Okej, jsem dobrý, jsem dobrý. Dobrý, neskodil jsem to. Já tam taky nějak hopsám. Tak, do hajzlu. Stálej. Ty vole, tohle je hra, to snad není možný. Ježišmer. Jak jsem říkal minule, prostě pár kostiček a se nadělá parády. Jako. No hlavně pár kostiček, nebo pár vteřin s kostičkama a jak bolí pusinka, že jo? Jo. Spousta her se vyrábí roky, ty jo, prostě, a aby vypadaly pěkně, viď, a byly super hratelný. A my chceme hnusný hry. A člověk to ani jako nesměje, viď. My chceme hnusný hry. Prostě člověk chce takovýhle hry, který prají jak 30 let starý a... Ty Vlko, nevím, super. Jestli chci jenom takovýhle hry, jako dobrý, jako ne. Luko. Ale zase směje, že u toho prostě. To jo, ale jako, že bych to jako zase... Lukáš, za sebe, hezky se skláťal. Zase to jo, zase... Ber to rozumně, jo, jako kdyby byla každá hra takováhle, tyjo, tak... Ne, já jsem nestěl... Ty vole, ježiš. Luko, ty vole, a dá se to vůbec pokácat z téhle strany? Já nevím, že to taky, ty jsi taky to rozkluv, řekl hlavou a tak. Já teď nevidím vůbec nic. Počkej, jak to... Jak lepáka přes hlavu. Au, to bolelo. Lepáka přes hlavu, mě vole. Mě bije. No, normálně lepáka přes hlavu, ne? Jo. Samozřejmě se určitě vlastně poznali, že to hrajem u sebe. U jednoho počítače, jo? U jednoho? Protože nehrajem každý doma sám online, protože tady Martin bije normálně. Jo, přesně tak. Nebije mě přes nějak. Už aby to fungovalo i online, že tě budu moc bít, že? Lukáši, tady... Spadni! Nejde to, jo? Nevím, tak možná málo síly. Tak, možná je to tak těžké. Já, kámo, vole, otoč se v klidu, tak kámo, dobrý. Možná je to tak silná dneska. Jo, tak počkej, tak, jako... ale taky zkus přidržet, jo? Přidrží, já ti to na tebe to, aspoň budeš jednou ten, který ho to zavalí. Počkej, já se zřejmě otočím, než... Jo, no já než tam dojdu, Lukáši. Lukáši, co to já děláš? Já zkusím zkušit. Lukáši, to jsi nějaký postižený, ne? Vypadá to, že by se tomu chtělo padat z téhle strany. Tak. Já už tam skoro jsem. Luka, pazar! Promiň, kámo, já jsem nechtěl. Už... Přidrž to! Kámo, rychle, běž! Drž! O, ty vole. Ale mám tam ruku zasekou. Jak se to zkroutila ta deska tam. Haló, já jsem tam vpravo. Jsem chtěl říct, ta vrtí se deska, ale to nejsem já tam zadu, prosím vás. Moc, ale bože, já chci zvednout. Proto ta hopsa u mě, proč se tam prostě skáče. Bože. Já tam ležím jak placka. Ale, už je ti vidět něco. Jo. Dělej. No. Tak co? Dostaneme se z toho? Ne, jako že ti mám po... Ale, dolí. To vypadá, jinak samozřejmě zase opět nic nedělám, já nic dělat nemůžu, takže čekám až se... Martin dostal asi nějaký záchvat, když hledat seď pohodě, když jsi zavolal sanitku. Smrt přijde z doba, legrace. No nic. Ach jo. Do mrdele, ty vole. Zvedej se. Hele, už stávám. Krátě problém je, že mám na hlavě tu. Všechu za... Ne, hlava je venku. Hlava je venku, ale už se plazíš ven, tě, to je... ten zombík, co prostě... Ty krávo. Fuje, Mohl bys tu desu nějaký rozbít? Nějaký bordel se ručníků. Skoč, když každý do ručníků. Tyba, tak jsem potřeboval vytlumit, ne? No to čil nějak. Vytlumit jsem to potřeboval. Hele, ale dobrý ty vole, jakože. Zniš tu desku nějak, spadni na ní a... Au. Kámo, já ti pomůžu. Kámo. Také určitě se mají zvedat na jednu ruku. Kámo. Pojď, já tě chytnu. Kámo, pojď, tebe je dobrý, vole. Mrcasík. Pojď ke mně, kámo. Jo, kámo. A, dobrý, já se koukám.
Kámo. A jak říkáme, známe se dlouho. Kámo. Už. Ne, já, nešaj na mě, vole. Už je, já už jsem si odbil svý a už... Já teď, plavu po zádu. Já už jsem uspokojený, už ti jako nepotřebuju. Já věřím, že bych bychom tady třeba jako ještě takovou hodinu nechali, tak jo, ne, já už tebou nechci mít nic společného. Šla by prázdna. A ze zimy rovnou do divokýho západu. Divoký západ, jo. Divoký západ. Já se jdu podívat hned tady do těch... Lukáši, ty jsi vždycky na tom lepším místě prostě, to není já vůbec... Já si zkoušet takový ty lítací dveře do té stodoly, do tý... Jo, salon. Oh, do salonu. Jsem to chtěl přeskočit, ale... Počkej, dá se proskočit tím oknem? Počkej, když se... To... Ty vole, jako... tak... De... Luko! Já se to nemůžu, já nevím, proč jsi se rozešel, jako když se tam válím ještě, co jsi čekal? Jako, dá se to, jde o to, jestli budeš šikovný, jestli to povede. Hej, hej. Když ne, tak to zkusím já. Viděl jsi, já jsem málem proskočil těma... Ale ty nešlapej mi na tu hlavu, sakra. Co jiného s tou hlavou? Jak se jí neumilovou? Auajs! Dobrý vole, tak viděl, nevidím vůbec nic, Lukáši, teďko prostě. Zase jsem někde schovaný, ty vole. Já se otočím takhle. Jo, no, bezva. Ty vole, co to je? Teď je ze mě nějaký smutek divnej. Proč to dělá tohle? To snad je jaká sexuální poloha, já ne, ty vole? Já nebá jak... No, ty... No... Ach, no, viděl jsi, já jsem málem proskočil těma vrnotama. No. Těma... výškama, těma lítacíma. Jinak my takový bodu máme na chatě. Takovýhle, jakože takový ty lítačky. Ale vytahuj se, vole! Nevíte, se máte chatu. Fail army, ty vole. Tak jo. Tak teď ty. Dobře, tak počkej, já se odtahuji. Zase, lepak! Ne, počkej. Tak já jsem se otáčil. Tak počkej, ale když tam jsem na to... Ty vole, už jsem čekal, že tam budu. Budíš, počkej. Musíš být budíš? Budíš k musíš být budíš k něčemu. Já se chci otočit. Otoč se, ne. Ježíš, to je mentál, pane bože. Dobrý. Tak, dobrý. Tak, drž se. Je to bylo, prosím. Hej, kam jdeš? Já nevím, vole. Ne, koč, já jsem neviděl. Já se snažím otočit, Lukáši. Teď se otáčím. V tenhle moment se otáčím. To vypadá jako tapeta, tady. To jo, no. Starý tapety. To vypadá jako povrch nějaký planety, že jo? Jo. Tak. Taká poušť, tak a už to jede. Hele, já stále čekám na to pivo. Pivo mám tady, Lukáši. Tak. No. Ňami. Jsem spadnul, pak jsem se nohama odsunul od týzdy. Tak, dobrý, pohoda, hele. Jo, mačko mi cení, jo. Dost legrace. Jakože už se nebem smát? Dojít, já už jsem se bál. Dojít k oknu? A víš co, já na tebe sedu, Lukáši, pardon, přátel. Počkej, nepadej ještě. Ne, já nejdu spadnu, já si vezmu tyhle okno, vole. Okay. Vezmu na tvoje okno, vole. Ať jsme. Vezmu si svoje okno. Tak. Ať jsme hezky. A kdo tam bude dřív, ten bude co? Lepší. Jej. Proč jenom asi dovíš, no, jako dveřma? Ty vole, tak chodí skutečný cowboy dveřma, vole? Když tam nejsou žádný dveře. Ten proskakuje okno. Přesně. Tak, hele, já se musím opatrně otočit, já jdu na to jednoduše. No, vypadá to tak, Lukáši. Ne, já jsem chtěl jít co prostě co nejvíc v oknu. Dobrý. Tak, a teď? Dobrý. No, vole, hned to bylo lepší než ten můj pokus, Lukáši. Já jsem se aspoň na to dostal nohou. Počkej, hele, dočkej času, jako Luko, jako modrej Luko. Luko klasu, jo, nebo jakože, Luko do obrazu, co to je za blbý rčení, ty vole. Víme se to, nemůžete na vůbec smysl, tak, dobrý, otočit se, ďapity, aha, hej, no, ale už nejde to bylo pěkný. No jo, ale taky jsem měl takový pěkný pokus, vole, tak to je to. Ježišmarja, počkej, koukej, špatná strana, ne. Vyskočil, až to celý bugnul. Ty vole, ani to nejde restartnout. Jo, super. No ale vadí, Luko, to je v pohodě. Ale chceš nechat dveře pro jednou, abys neřekl, že jsem mě rozbil. No a už je zase jdeš vyrazit, že jo? Tak jsem tady, chlapi, nalejte to. Jsem nalitej, když tam jdu. Tak. Já se chytnu za okno, když se budu zvedat takhle, počkej. Au! Ježišmarja, jak jsem ti dělal problém zvednout sebe na to, že ještě to Ty vole, stejný pohyby máme úplně. Pravá. Hele, ale možná by, kdyby jsi k tomu oknu stoupnul a já jsem do tebe strčil, tak tím propadneš. Myslíš, jo? Možná.
Tak já zkusím. Ukaži, já proto to nebudu čekat. Proto se. Dobrý je. Buď jenom opřenej o okno, jo. Já se tady jako opřu. Aha, ale musí být tak opřený, aby tam šla projít ta ruka. Já se snažím. Kaši, ty vole. Když budu se furt mrcat si, jak by to má. No. Hele, já jsem se ti zasmál, ty vole. To není vtipný. Ale jo. Tak to zkus takhle třeba tam přepadnu, jakože. Debile, vole. Já jsem tě. To je džunu, vole. Au. Čuchej. Ty vole. Oh, super. To já rozbíjí. Jsem borčíca, astorula. Au, jsem byl zrovna tam dobře daný, že bych to mohl proskočit, ty kreténe. Já říkám, kdy to tady spadne, ten kousek. Jo, počkej, ne, nikam nechoď. Dobře, stojím. Ty vole. Tak. No, vole. No, ty o tebe zakop. Běž do ajzlu. Pomoc mi! Nepomůžu, tobě nikdy, Lukáš, nezaslužíš si pomoc. Au. Super. No, bez toho tvůj zadek. Teď tě chytnul do kleští. Bože. To je teprve druhej level. A už jsme bez stěny. 72 jich tam je, Lukáši, 72. Tak, já jsem opřený. Nevidím nic. Nevidím. Co to? No, ty, Lukáši, ty nejseš opřený, tohle z toho už je jiný. Ach jo, ty vole. Jiná činnost. Jiná činnost, přesně tak. Se ptej omily, co to znamená. Opřít se o okno. Lukáši, nedáme si to znova a nekoukneme se aspoň jednou dovnitř, jak to vypadá. Jo, můžeme. Tak jo. Tak, kdo půjde první? Klidně to proskoč, tak ty jo. Dveře. No tak. Jak to ruplo, ty vole, jak to jsem zabot, ty vole. Do prčic, ty vole, to je v prdeli. Ještě mám na sobě zbytky. Já se čekal, že ty levely budou jako některý, že budou blbý prostě, ale zatím jsme jeli dva ze dvou. Jo. A jsou super, ty vogo. Dá se vůbec dovnitř dostat? A to jsou, nechci říkat jako obyčejnější, ale víš co, tak kus baráku tady vejď, ještě nevíme, co nás čeká dál. To jo, no. Ale některý, co jsem tam viděl, jako jen tak v rychlosti, co jsem viděl, jako ne, že bych se je zkoušel, ale to video, co jsem viděl, takže některý byly fakt úplně jenom jako šílenosti, explodující koule no, prostě tak a takový. To bude super. Ty vole, to se prostě nedá dostat. Hele, kámo. Kámo, ty vole, kámo, jo vole, jsem tam. Jo, tak já jdu za tebou. Jo, teď jako přepadnu dozadu. Já to nakonec půjdu teda no, úplně, vole, jsem se rozhodl. Tak nic, tak tam ale. Tak tam nejsem. Byl jsem tam Pukou. Dobrý, no. Pukou dělá. Já jsem tam taky chvíli byl, no, ale ne. Pukou kostek jsem tam byl. A nic jsem neudělal, už jsem zase pryč. Tak počkej. Pojď si sednu, hele, bej za bar. A já si sednu na barovou židli, jo. Tak jako myslíš vážně, jo. Že zvládnu se dostat za bar. No, to zkaží. No, už jsem. Haló. Dovnitř, hele, jo. To je dovnitř, dobrý. Hele, ale rozmláčte jsem stůl. Stůl, super. Je, no bez vás, ty vole. Já to jdu poslepu. Dobrý, nejdu poslepu, dobrý, je to v pádě. Ježiš, tam je konec levelu, vole. Jsem, ty králo. Jsem myslel, že tam je ještě nějaký. Jo, jsi se jako rozmouralo všechny stěny. Kus navíc. Nežíš, že spadlo asi všechno řetěz v reakcí nějak. Jo, no. Ne, to sakra, tak jsem rozbil stoličku. Kamo, ty vole, kamo, já mám, kamo. S bohem. S bohem světe. S bohem kovboji. Já jdu za tebou. S bohem lidi. Oh. Ty vole. To je UFO, přátelé. Tato mapa se jmenuje UFO. Tato se jmenuje UFO. My jedem ze spoda. Je. Do prčic, vole. Už jsem si rozbil hubu. Ono tak levituje. Zvládnem dojít do prostřed? Určitě, když půjdem pomalinku. A jenom rovně. Fakt jo. I když ono šel jenom rovně asi. To není jen tak jako, že jdete jenom rovně. No není, ty vole, je to těžký, fakt je to těžký, ty vogo. Tak hele, zase co kroky, jo? Tak jo. Tak to je dobrý, že nemusíme vyvažovat jako minule. Krok. Tak teď si můžeme krokovat každý sám, přesně že jo? Tak. Krok. Já se musím natočit. Jo, natočil jsem se, no. Au. Šlama. Já to dojdu. Proč se otáčí, proč se... Mně přijde, že už mám trošku nožičku jako... Ty seš lama, vole. Tak znovu. To není jen tak. Dáme, vole. A pak až budeme ve středu, tak se otočíme a půjdeme tady na ty prázdny. Oh, super. Tam se určitě vymotá. Jo. Takže. Jej. Dobrý. Dobrý. Jak... Já jsem zrovna. Ty vole, viděl si, co se stalo mně a přežil jsem a ty se... Jej. Okej. Okay. Čekaj, já vždycky si rozumí tenhle, jestli na ten sloup tady. Nebo ty brčka, nebo co to má být. Já bych se aspoň chtěl dostat nad to UFO.
Na to UFO bych se chtěl dostat. A jestli tím propadneš, že? Nebo jestli No, já myslím, že nepropadnu, že na něj spadnu. Nemyslím, že propadneš tím. Fakt, já si myslím, že na něj spadnu. A že možná klidně bude nějak interagovat. Vždy jsi ve vzduchu. No a co? Já počkám pod ním. Kámo, já jsem skoro... Kdyby to mělo padat, ale já... Kámo, vole, já nic nevidím! No, víš. Stej, kámo. Ale viděl jsi, jak jsem byl daleko? Se ti nikdy nepovede. Nikdy nepovede. Tady rozbítám resku. Počkej. Třeba to jsou teleportační dveře někam. Počkej, třeba to fakt stejný barvy teleportují na stejnou barvu třeba. Myslíš, že by to ta hra dokázala? Myslím, že ne, že jo, asi. Já tam ťapu. Já ťapu taky, no. Počkej, schválně. Teleportace, 3, 2, 1, nic, no, ne teleportuje ti to kam pryč. Teleportuje mě to z mapy. Z tohohle světa. Yeah. Luko, zase tam vojíždíš něco? Yeah. Já spadnu. Chceš si zkusit... Zajímavý, že jak byly modrý a najednou byly oranžový. No, jo, no. Chceš si zkusit ještě jednu chůzi do prostřed? Ano. Tak jo, tak schválně. Já jsem se dostal... Hele, tak já tě teďko nechám, jo? Dobře. V klidu. Čapej si a aspoň na to UFO. Aspoň na to UFO. Já se napiju v klidu, prostě klidňánko pohodinka, jo, Luko? To mi dodá energii, tohleto. Tak. Tak. Je to dobrý zase. Pohoda. Ajajajaj. No, pravá nožička je trošku dole. Ale to nevadí, ono se to srovná. Ajaj, levá nožička je trošku dole. Luko, dávej pozor, jo. Dobrý. Luko! A nedotknu. Poslední šance. Konec, bohužel nevadí. Je mi líto. Nevadí. No, nezvládl. Jdeme dále. Kámo, Luko. Hele, tahle plošina... se bude hejbat. Já jsem nic neudělal, jen to mimochodem, jo, bych chtěl říct. Tahle plošina se bude hejbat, jo, za chvíli. Takže náš úkol je jednoduchý. Vydržet. Pozor! Naš... Oh, sakra, jde válec. Luka, pozor, ty vole! Já mám zlomený nárty, jako jak ti vlajou, ty jo, větrem, že jo? No, ty si tak ležíš na bordu. Ty vole! A sakra. Ajaj, tamhle... Jejej! Jejej! Jako nevím, že já ležím stabilně, nic teda. Ty jsi jdeš slunce, viď? Já se opaluju, jo. Ona to sice taková hodně temná hra, jo, když se podíváš na koukám, nebe. Já koukám asi radši do té desky. Jo, já čumím na to nebe, no. Tak, pohoda. Luka, já jsem jako nevěřil, že tady v té hře bude něco, co bude jako fakt jako pohybovat. Jo. A hejbe, že jo, no. Hele, a deska to vydržela. Jo, tak deska dobrý, že? Pohoda. Tak teď se můžem porvat konečně jako pořádný chlapy, vole. Stáli. Ty ne moc teda? No dáme ještě jenom nějaký válce dole. Ty seš válec, vole. Jo. A teď kdo bude pro ní nahoře? Nahoře? To pěšky nahoře. Tak počkej, tak to jdem zkusit, ne? Jestli to vůbec jde vyjít. Tak jo. A ti jdu už schodit takhle. Jo, to se ti fakt povedlo, no. Jde o to, jestli... No, už mám náskok, hele. Jestli ten sklon, jako, no, nebude takovej... No, tak jde o to, jestli se dostaneš přes tuhle díru. Já se přesně dostanu. Ne, kámo, vole, ne, vole, ne, ne! Jak ty jsi to viděl? A teď já. Já jsem tam, možná. Kámo, dones mi trochu toho válce. Já se snažím stát, ale vůbec. Jej. Já jsem to podělal, jasně. Ale já jsem tam vytržil. Hele, tak zkusí je znova? Jo. Proto je dobrý nápad, ty jo. Dostat se nahoru zpátky. Ale co to zkusí ještě, než se to sem dostane, ten válec? No tak jo, tak běž si. Tak jo, kam to je? Na tvojí stranu, že jo? Na tvojí stranu, no. Jen si běž, dělej, ať tě smete válec. Dělej. Tak adem. Už to cítím, už to čichám. Tyjo, těsně, mě to podrazilo. Já jedu! Je tam jsou takhle dvě, jako... Já jedu! Na kolmo, který... Luka, já jedu. Já tu počkám, jo? Ne, běž, zabij se, protože jinak nic neuvidím, ty vole. Jsem chtěl, ježiš, vole. Už taky skoro nic nevidíš. Jedu. Luka. Já ani nevím, co on dělá. Padá, dobrý. Ne? Tam je ještě jedna plošina totiž. Luka, ještě, já jedu, nevidím. No, to by tomu... Jo, že ta deska drží. Já vlastně mám drží na těch koleničkách, nebo na těch deskách tam. Nevidím, vole. Takovou lupu bych potřeboval. Malý tečky. Ta, to vypadá hrozně legrační, jak tam běhám, ty vole. Ale vypadám. Paráda.
Co je, vole, přibliž mě víc, ty vole, myslíš, že mi tohle nějak možná pomůže? Až dopadnu, možná úplně. Kam ne? Dopadneš, tady není žádný dopad, ukáži. Tohle já přeskočím, to je hrozně velká propast, ty vole. Ale vždycky chvilku jako to vypadá, že padáš. A předtím byla menší. To jak se tam zaseklo. Tak stál se vodou dál, no. No asi jo, no, ty vole. Tam jsi to trefil. Ale prosím tě, ty jsi se vysypal hnedka, vole, tak jako blč pomlč, jo. Já jsem se dostal to, ale kábel se blíž, no, uznávám. Ty jsi to zrval. Nevím, proč to děláš. Pozor, válec, kámo. Pohodě. Já už jsem... Já tě... To je hrozně vtipný, ty vole, jako, vypadá jako nějaký to, bez gravitace najednou, když se vypne. Ti tam ten kotníček, tak jo. Ale... Vypadalo, že si chceš někoho poplácat po prdeli, akorát, že nebyla ta prdel, nemůžu, že? Nemůžu. Co to ta noha tam jako? Ta moje noha je prostě... Jsem to tak jako už budala. To je klidová noha, ale. To je klidová noha, tak bych řekl. Wow, ty vole. Takej terén. Ještě jedem. Ještě jedem. Mimochodem, kolik je tady variant z téhle trati? Asi 5, 6? Nevím. Hodně. Jo, tyhle trati, ten variant hodně. No tak jakože minimálně se stejným jménem, že jo? Jo, jako je tam transport několikrát. Jo, jak tohle má být transport, takže to se prostě pohybuje. Jo, tak počkej. Aj. Já se držím, já jsem v pohodě, já se tady sednu. Ty vole, nevím, jestli jsi v pohodě, kámo. To je pohoda, sedíš, sedíš na okraji. Ty vole, do prčic, ty krámo. To teda no, a jedem další. No, tohle bude. Kámo, hlavně, aby ti to nepodklouzlo, ty jo. To je jako chodit po těch pokládách, co? To je boje. Já jsem trochu mezeru mezi to, kdyby to šlo. Jo, jo. Kdyby šlo jako kousek odsunout, tak? Bys, kamo, dobrý. Ty bys byl dobrý clean. Hej, počkej, ne, ale mě to, počkej, mě to podrazí na nohy tohle zase. Ale možná počkej, když... Myslíš, že se dá dostat tam nahoru, teda? Myslím, jako, stanu? Jako nemyslím úplně nahoru, ale... Přesto. Čau. Jsem tady, vole. Ale až stanu... Tak schválně, jestli budu mít taky takový problém stát tady na tom místě, jo? Ale zatím to vypadá, že jo, no. Já už stávám. No jo, tak ty se tady o to snažíš... Tak, dobu, otočit. Že? A hodit... Ne šavly, ale to. Kousek dál by to chtělo. Víš, že ještě, že ty slečka dostaneš... Nemůže. Jo! Skoro! Ne! Ježišmane! Ne! Vole! Kreténe! Jo, zvedni se, bo... Zvedni. Ne, vole! Opravdu, to zrovna prázdné je vždycky nejlepší. Ne, já nechci! Ne! Vždycky super! Vždycky dám ruce dolů a zvednu se. A co já tady mám teďka jako dělat? Já jdu odsunout tenhle velký špalek! Tam už je končí set, že jo? Hado? Ajej. Tak přátelé, tato mapa se jmenuje On Ice a my jsme si nejdřív jako říkali, ty Vogo, tak jako, co to je, to není led, ale pak mě to trklo. Možná, třeba to tak není. No tak je, nic jinak si to vysvětlím, do prčic, ty vole. Ale teďka to neprasklo. Přesně, vole, to praská, když na to vlezem. Ta deska. Tak ta deska, přesně, jako, jako led, hele. Třeba to šedivý, na čem stojíme, jsou jakože ledový, jakože nějaký ale ledy. Ale prlice, vole. Už se duplo. Aj. Už se duplo, to je v pohodě, to udržej ty tyčky. Jo, jo, udržej. Jej. Že zkusím vyskočit. Jej. Vole, vyser se na to, já jdu tady na tu pevnější část, vole. Možná pevnější, ta co je na straně, vole, ta určitě. Lukáši, ty vole. To nepraská už, sakra, praskej. Dobrý. No, já jsem u těch nejvíc. Já jsem u těch nejvíc. A sakra. To bylo rychlý. Oh. Ale je to dobrá mapa. Au. No, že se tady zvedneme pořádně. Kámo, myslíš, že já se zvednu, ty stojíš aspoň, ale koukej na mě. Jsem úplně zasypanej. No, stojím, no, nebo... Stojíš. Dělám, že stojím. A já zkusím tady... Lukáši. Já tady zkusím... Přijím, jestli seš na tom líp než já, jako. Dobře. Jako seš na tom líp než já. Já zkusím zvednout. A jak asi to uděláš? Zasypeš na mě ještě víc ledu, ty vole? Rozbiju. No, nebudu se na to dívat, ne prostě, ne. Tak jo, hele, kydáme boj na tom, jo, battle. Battle, jo? Aaaa! Skýváš dolů. Ale tak, farek, no. Ještě jednou. Jsem to chtěl prostě vyzkoušet, no, jestli spadnu až... Aha, spadnul jsi, co? Spadnul, no. Tak, hele, okej, okay, hele, počkej, řekneme si pravidla. Jdem betlit. Pravidla. Dnes, prostě kdo se dostane z tohohle, z toho čtverce Edementu. Ledovýho,
může být dement a prohrál ještě k tomu. A to je dvojitá potupa teda. Ledovej dement. Ledovej, ne ledovej dement. Prohranej dement. Je. Tak. Dostaň ho z toho. Do prčic. Pojď, pojďte, kámo. Běž do hajzlu, vole. Z tohohle musíš dolů nebo na to, že žijíš zpátky? Asi dolů, co? No i zpátky, ale... Oj. Ale nohama, jo? Nohama. Jo. Ne, nestoupej se na to. Tak. A mě tam nepovědí. Vole, mě do hajzlu, vole. Tam je to nebezpečí, já vole. Já se bojím tady... I ten, kdo spadne, se pokádám. No jasně, samozřejmě. Ne. Tady je hrozný křupanec. No jo, no. Já se bojím, že to tady... Tak to... Jej. To je mi tě líto. Bojím, tady... Ojojoj. A tak jo. Běž dolů, vole, chcípni. Do prčic. Ne, tam se to nějak už hejbalo, kámo. Ježiš, ne, vole. Vidíš to, jak to rupe? Ne. Jdeš do díry. Ne, au, jau. Taky řekněme, že jsi to přežil, jo? Nebudem se na to koukat, ale řekněme, že jsi přežil. Myslíš, že jenom ty rány, jak to padá, ale nevidíš to, říkáš si, jo? Ajaj, dáme si to ještě jedno, to bylo dobrý. Ještě. To je legrace. Legrando patronu. Legrando. Tak jo. Tak stejný pravidla, no, bych to viděl. Lepák! Ty krávo, do hajzlu! A zase já, jo, ty vole, zase! Ach jo! Já tě následu. Taková džuzna. Ty vole. Ať, tak, dobrý. Celý to vydrží. Jej. Jsem to jako ten op. Ninja, nebo ten. Jo. Tak. Nějaký jsem to přerazil. No, tak si to dáme asi ještě jednu. Tohle bylo hodně krátký. Já jsem se chtěl koukat. Vole. Jsme se koukali do nekonečna, Lukáši. Když si tě mysleli, jsme nebenti. Jej, říkáme, no. Letos je to 23 let, co se budeme znát, takže. Jo, no. Ježiš. Ty vole. Nákřap, ty to praskal tak jako hezky rovnoměrně. Tam jde totiž o to, co jsem tak pochopil. Jestli praskne tohle, a jestli prasknou ty tyčky, že jo, ty nosy. Takže teď si prasknul nosnou tyčku, určitě nějakou. Nosní tyčku. Nosní tyčku, no. Nosošťoura. Tak pojď. Tak teď bude můj úkol tě schodit dolů, vole. Tak já jsem možná spíš úplně ne. Se udržet, ne? Až baby, ty kreténe, vole. Jalej. No, dobrý, no. Dělej sudnové, jo, to se nebude tak těžký tak, do toho praštit. Doprčit, no ono, když jsem do toho praštil, tak to nic neudělalo, že jo, tak já nevím, ty vole. S rozeběhem musím... a výskok. S rozeběhem, Lukáši, s rozeběhem, tak tady když říct, ta postavička sotva stojí, jako jo. S rozchodem, jo. Tak. Vidíš, ty vole, ono to vůbec nic... Musím asi celým... No, dobrý, tak no. Tak já si počkej, já se napiju, ty tady, vole, já si... Já se tady můžu v klidu lehnout. Uh-huh. Koukat na slunce. Koukat, jak se tam s tím lopotíš pěkně. Já si myslím možná, že jsem se dostal do... Neřešitelné situace. Do neřešitelné situace, ty vole. Hele. Něco uděl... Uh-huh. Má zaseklý ruce. Má zaseklý ruce a nohy, že jo. Má všechno zaseklý. Prostě. A cvičíme. Hle. A. Pravá. Tak. A. A. Obě. A. Já bych chtěl nespadl. A. A. Na tebečka. Hele, možná. No. Je. Yeah. Kamo, vole, to nebe... Já... Ne. Aj. Jej.
To bude vejčka. Ty krávo. Přátelé, kamarádi, dneska poslední mapa. Poslední level? Šestá? Šestá? Ze 72, chápeš? Jo. Víš, koliká ti na to je, Lukáši? Nevím, ale je to... Dvanáctina. Přesně tak, dvanáctina jsem tě říct. Ty vole. Tak jo. No, nicméně, tohle se jmenuje Eiffelova věž. Aha, a začínáme zády k sobě, což je hrozně praktický v téhle hře. Protože tady, jestli něco se tady dělá dobře, tak otáčí, přátelé. A hlavně na tak veliký plošině. Jo, to je tak super, přátelé, jo! Škoda, že ta kamera byla tak jako rychlá, že jsme si nestihli úplně podívat, jak moc se to vysvětlo. Já jsem prdelika! Dobrý, já jsem opřu, vole. Já jsem myslím, dobrý, že hodně rychle zjistíme, jak je to vysoký. Jsem malým infarkt teď, jo. Vole, jestli jseš mentál, já si radši lehnu. Oh fuck, oh fuck, oh. Je to vysoký. Oh. Au. Oh. Au. Au. Nebolej tě. Bolí mě všechno, Lukáši. Kuličky, ale nebolej tě kostičky. Bolí mě všechno. Bolí mě všechno. Nebolej tě, ach, jo, nebolej tě krychličky. Bolí mě všechno, Lukáši. To je fakt jevalovka. Přátelé, kámo. Vzpomínáš si na Medal of Honor na PlayStationu, jedna z prvních misí, teď nevím, jestli v tom prvním nebo druhém dílu byla někde v Paříži, ale byla tam Eiffelovka. Nakonec se, ke konci toho levelu ses, myslím, dostal pod tu Eiffelovku přímo. Tak to já se asi úplně nepamatuju. Tak... Jak si to můžeš nepamatovat, Lukáši, když ty jsi to hrál, ty jsi to... Já jsem hrál, ale já se nepamatuju, že by tam někde bylo. Jseš v pořádku? Jo, pojď. Hele, kamo! Ty vole, já jsem chtěl, že teďko můžem inscenovat to, že ty budeš stát dole a budeš naměřovat. Ne, neskákejte, pane, ještě máte pro co žít. Život je krásný. Život je krásný. A ok, ale tak když teďko nemůžu dělat aspoň tohle, tak můžu udělat nějaký super skok, že nějaký salto. Tak počkej. Tak já se otočím, jo, v klidu, protože... Myslím, že ten samý Medal of Honor. Medal of Honor. A myslíme, no byly dva na PlayStationu, na jedničce vyšly. Tak předtím, než se to seklo s Lukáši, tak jsme diskutovali o Medal of Honor. Nepamatujem si název těch dvou dílů. Já to samozřejmě můžu vygooglit, jestli chceš. Ale prostě byly dva a jeden z nich, já myslím, že to byl dokonce ten první možná, tak jeden z prvních levelů byl prostě v Paříži. A tam nakonec se došlo až jako pod Eiffelovku. Já vím, že se jako chodilo, že se začalo chodilo se, ano. Jako mezi nějakýma takovýma jako jenom kopcema, nějaký jako lesem nebo možná čím se šlo. Tak to asi nebo bude něco jiný. Jau, ne, ale, paráž, jau, paráž. Jau, já nechci dolů! To je vždycky prči, vždycky dolů, ty vogo. Já jsem řekl, dopad šikovně, ale... Ty jsi i teď dopad šikovně, Lukáš. Nebo... Akorát, že pak paráš z tohohle. Šikovně, že jo, je. A z tohohle a z tohohle. A dobrý, no, jsi... Ty stíny tady, ale... Jsi výjimečnej. Výjimečný kosťák. Proč? Jeden z doba. Tak, jinak přátelé a kamarádi, dejte nám samozřejmě jednoznačně vědět, jak moc se vám to líbí, protože nám se to co? Líbí. A baví nás to, a baví i vás. Ty vole, ježišmarja, to je... Dobře. To kdyby je fotka stála na takovýhle šutrech. Dobrý, já stojím. Haparupa, tup tup tup, haparupa, tup tup tup, tup haparupa, tup turup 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 turup. Lepáka, vole, dostaneš! Dab, hej, rukama, proč nejebat rukama zaka? Proč to tomu udělali? Aspoň rukama. Hej, bet rukama, ne, Lukáši? Hej, bet rukama. Lukáši, já ti nepomůžu. Vůbec na mě nesaj, ne, já jdu pryč. Vůbec mě nesaj. Oj. Logo. Oj. A je to sát? Moji kostku, vole, můžeš vysát. Tvoje kostky nebo tvoje tři kostky? Nevím, vole. Tři kostičky. Ne, tam nechoď, kámo! Tam to bourá! Bourá? Nebuď bourák! Já nejsem bourák. Neklepej na zeď. Ježiš, už to plíš. Moc jsem to nějak nestihl zastavit. Tak jsem to našel, přátelé, je to Medal of Honor Underground na PS1. Myslím, že fakt hnedka první level. Já se musím pak udělat teda... V Paříži. Oj. Hvězda. Tak, ale a teďko já udělám nějakej... Přeme to... No, dobře. Přeme to patronu. Přeme to... Padák, vole. Au. Čau. Dobrý, a teď ti vypadneš ven, protože se poslouchíš jak mental. Emmental? To jsi věděl, že? Tak jo, přátelé.
Blížíme se k závěru, dáme ještě jeden level. Ještě ne level, ale pokus. Dáme ještě jeden leden. Leden už ne, ten už byl. Já už nechci leden. Nechceš leden? Tak hele, já tak. Já sednu. Ah, pohoda, kámo. Seděj mě záda. Přátelé, kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo, mějte se krásně, budeme se těšit. Já jsem držil skoro. Asi jsem to měl. Hele. Ty jsi v konstrukci, kámo. Já jsem v konstrukci, vole. Ty jsi se tam podílel. Jo!